Dobrý den. Vítám vás na výstavě velikonočních dekorací v domečku. A tady u toho okna můžeme vidět výstavu velikonočních řemesel a těm patří třeba takové drátování, tohleto drátování vajíčko nebo křížkový stěh. A velikonočním taky patří velikonoční tradice a tím je třeba pletení pomázek, tím můžete tady vidět a pomázka se potom jde hodovat. Tady můžete nějaké druhy pomázek vidět. Pomázky se pletou z lobového proutí a pletou je tatínkové a někdy i jejich synové. Patří to k přípravě na šupání holek a vlastně to patří k jeden, je to vlastně jeden ze zvyků. A dále vám můžu dodat, že je to celkem obtížné to plíst a když myslím obtížně, tak je to ultra obtížně. No a cílem těch pomázek je omladit holky a když vás štvou, tak je pořádně prohnat a nebo je i pořádně zmlátit. Tak a tohle, na čem sedíme? Je patchwork. Ta technika pochází z Ameriky, ale šikovné dámy to tady upletly, ne upletly, ale ušily. A tady můžeme vidět pak palečkovanou květinu a to a ještě vajíčko. Pak tady máme ještě přešitý palečkovaný vajíčka a v tom jsou kytky a pak tady jsou ještě palečkovány kytky, přišitý, všechny je to přišitý na jedný takový, nevím, dece nebo utěrce, nevím. S vámi loučíme a zveme vás na výstavu v domečku a těšíme se na vás. Ahoj.